Ahoj, co se mě tady máte? Sára Packová. Minule u Čakna, jak jsem viděl toho psa pobíhajícího, bylo 14 hlédnutí. Mně to není nějak málo, ale mě to nevadí. Tam u toho mám zatím 0, protože jsem to dala před 1 vteřinou. Tohle video natáčím 18:46 hodin. Možná to pak bude 18:50, protože to bude trvat jen 4 minuty. Teďka vám něco řeknu. Já vám řeknu historku. Moje teta a moje teta jsou 3 tety. A jaká je ta pravá? By mě taky zajímalo. Teďka vám něco povím, úplně něco dobrého. Poslala jsem si písničku, ale mně tam nejde zvuk. A najednou zvuk jde. Ušehne jenom u téhle. Poslechněte si, je boží. Mně se teda líbí. A teďka jsem změnila téma. Píseň. Já mám bílou tvář. Přebírám to Kataríně. Za 10 minutek, možná za 1. Je božíče, já ho mám strašně moc rád a nevím, jak si pomoct. Bílou tvář. Takže bílý štít necháme na potom, ale teď Katarína Bučková a Eliška Bučková jsou 2. Poznali jste, jaká je ta pravá? Obě 2. Katarína je vymyšlená. Takže posílejte na 7355 300 SMS-ku, líbí video, nelíbí, když se vám bude líbit, pošlu vám poštou 10 korun za účast. V příštím videu budeme mít ceny, klipy, CDčka a pak dále. Pak mi napíšete adresu a bude výhra. Děkuji, naschle, příští video se bude po jménem výhry. Tak kdo chce výhry s někým i, napište výhry, přehlédněte si video, ale musíte ho zhlédnout jen, hnedka vám to řeknu, do 31.3. Pak se vylosovává, tak to je. Za 3 dny se bude vylosovávat tak 31.3. se vylosovává a pak bude další soutěž a ta bude zase do 5. Tak naschle.